Obyvatelé Mladé Boleslavy budou mít lepší přehled o zhoršené kvalitě ovzduší. Tento problém trápí většinu měst, zejména při inverzi. Pokud bude situace špatná na autobusech MHD, budou vlád zelené vlaječky. Ten nápad vlastně vznikl po loňském podzimu, když vlastně byla smogová situace, si všichni pamatujeme, tak mě konkrétně kontaktoval pan náměstek Bouška a de facto tenhle nápad se nebo realizuje v Opavě a tam mají také podobné praporky na autobusech, takže jsme se rozhodli, že něco podobného budeme dělat i v Mladé Boleslavi. Vlajka se na autobusy umísťuje v případě vyhlášení 5. stupně zhoršených rozptylových podmínek a samozřejmě ta zelená má těch symbolizuje vlastně jakoby víc věcí, jednak je to symbol jakési ekologie, což znamená i pro ty lidi, že by vlastně neměli používat svoje osobní vozy a podobně a měli by raději využít tu hromadnou dopravu. Dopravní podnik tak nepřímo spolupracuje s Českým hydrometeorologickým ústavem. My s tím ústavem samozřejmě hydrometeorologickým spolupracujeme, ale spolupracujeme de facto bez jejich vědomí, protože ty informace máme z internetu. Jednak odkaz je v pravém horním rohu na MBNetu a samozřejmě na hydrometeorologickém ústavu, na jejich stránkách je aktuální situace, takže tuhle dva lidi ve firmě sledují každý den a podle toho se zařídíme. David Klesa, 1. Boleslavská.